Také dnes v utkání číslo 2 se očekává velký brankářský souboj a proto teď, Romane, otevřeme tvoje téma. Budeme se bavit o Matěji Machovském a Ondřeji Kacetlovi. Tohle je jejich fantastický výkaz v playoff. Tak samozřejmě, jak jsi říkal, oba dva chytají skvěle a díky nim jsou oba dva týmy ve finále. Jak Matěj Machovský, tak Ondřej Kacetl předvádějí skvělý výkony. A co bych hlavně vypíchnul, u Matěje Machovského asi nenajdu gól, který bych mu vyloženě připsal, u Ondřeje Kacetla jeden. To jsou, Kubo, jsou skvělý čísla. Krásná čísla. To, my přijeme, že z hlediska těch čísla my hodně glorifikujeme Ondřeje Kacetla a možná Matěj Machovský neprávíme tak trochu ve stínu, ale jak jsme viděli v té tabulce, tak ta čísla jsou v podstatě totožná. Teď se budeme o tom bavit trošku obšírněji. Začněme u Ondřeje Kacetla a jeho stylu. Tak si pustíme obrázky, které budou symbolizovat zákroky, ať už je to postavení na hraně brankoviště, situace 2 na 1, anebo po křižných přihrávkách. Romane. Tak samozřejmě, on výborně čte hru. On si umí přečíst tý hokejky, když je situace 2 na 1, nebo situace ve třetině, jakmile tam letí nahrávka někam za hráče. Tak on si to umí spočítat, určitě si počítá hráče, aby věděl, kde jsou ty zbylí hráči, kteří nejsou na puku, vidí hráče s pukem, vidí dva beky na modrý čáře a ví, že někde dva se ještě pohybují a ty si vlastně ten golman musí najít. Já jsem si všimnul v sérii s Pardubicemi, že tam on měl takovýhle přesuny, prostě fantastický a musel o těch hráčích vědět, jinak by se tam nikdy naslepo nedostal. Ta jeho aktivní bruslení, on používá vlastně to, že se drží pořád špičkama na brankovišti. Tím si zavírá tu branku a není tam prakticky za ním místo. Je hodně, hodně rychlý v těchto věcech. Postavení na brankovišti, to bys nám možná mohl ještě rozvést. Když by stál víc vepředu, víc zadu, kde jsou plusy, mínusy? Viděli jsme tam jednu situaci, když ten hráč najíždí, je blokovaný obráncem, tam si golman může vyjet v klidu před brankoviště, protože ví, že ten hráč bude určitě střílet, tak si golman většinou vyjede před brankoviště. Ale jakmile se už je hra třeba 5-5 ve vlastním pásmu, jde nahrávka z brankový čáry nahoru, ten golman by vždycky měl jít špičkama na hranu brankoviště, vlastně na ten svůj oblouk, aby byl chráněný, aby zmenšil co nejvíc tu branku za sebou, což on dělá výborně. Kolik procent brankářů v extralize to dělá podle tebe výborně? Mám tady být, nebo můžu nařízek? Vydrž. Přijde řada. Takhle to úplně nemám spočítaný, kolik golmanů to dělá, ale dělá jich to dost. Když to porovnáme, budeme porovnávat Matěje Machovského, tak ten to zase tak nedělá. Ten těží z té své větší postavy a ten se drží spíš v půli brankoviště, v těchto těch situacích, které se jmenoval. Na to se určitě taky podíváme. Kubo, ta práce na brankovišti, ať dostaneš slovo. Máme tady Roman. Tam jsi byl. Na věci ohledně brankařů, prosím tě, ptej se Romana, já se nebudu zlobit. Jdeme na Ondřeje Kacetla, protože ty si naznačil, že měl jeden gól, kdy nevypadal dobře. A bylo to proti Pardubicím. Tady ho vidíme, Roman. Je to jasně jeho gól. Samozřejmě ta střela, to bylo takový nahození a ten kotouč mu vypadl z lapačky, byl z toho gól. Tohle je další situace, to bylo, mám dojem, ve druhém zápase za stavu 1-0 pro Třinec v Pardubicích. Ta střela byla přímá, letěla na lapačku a Ondřejovi Kacetlovi vypadla. To je pak doopravdy malé. Když vám to jde na vyrážečku nebo na betony, v těchto těch situacích je to těžké to dostat doopravdy někam bezpečně, ale ta lapačka, to je gro každého golmana. Pokud mu to vypadne, tak pak jsou tady ty nepříjemné věci. Ale to je takový minimum, co... A bylo vlastně, to pod mikroskopem, jsme to hledali. A já bych to ani nestavil tak jako slabinu, ale spíš, když třeba já dělám na druhého golmana, jak bychom mu měli dát gol, tak samozřejmě bych tam našel asi tyhle ty věci. Před Ondřeje Kacetla musí chodit právě, jak jsem zmiňoval, tu jeho práci na brankovišti, že špičkama je na brankovišti, tak ten hráč stínící musí stát přímo před ním, musí si dávat pozor na to brankoviště, aby mu tam nebyl, aby jim to rozhodčí nezapískali, ale neměl by stát 2 metry před ním. Takhle mu tu práci víc stíží a samozřejmě si myslím, že Hradec by neměl nahazovat ty kotouče, který on vidí, protože pak si toho golmana rozchytáte a když má takovou fazonu jako Ondřej Kacetl, tak pak těžko mu budete dávat góly. Takže doopravdy střely jenom z jasnějších pozic a hlavně tam musí být jeden hráč na masce, druhý připravený na dorážku. Lapačka. Jdeme na srovnání obou brankářů za poslední 3 sezony, což je
velký vzorek od roku 2020 až do současnosti. Kacetl 101 zápasů za Třinec, Machovský 70 zápasů za Spartu, 13 za Mountfield. Romane, čísla, rozluští nám to. Skvělá statistika, výborně udělaná. Hned první řádek ze slotu. Tam je jasně vidět to, co jsem říkal, že Ondřej Kacetl si vlastně tyhle ty střely řeší na brankovišti, nahoře na brankovišti, tím si tu bránu zavře za sebou a vlastně ji zmenší. Matěj Machovský to řeší většinou ty věci v půli brankoviště a tam třeba mu chybí 30 čísel, aby se dostal výš nahoru a myslím si, že by ty čísla by mu stouply, ale to nic nemění na tom, že chytá skvěle, ale tohleto já bych to po něm chtěl, kdybych ho trénoval. Mimo slot tam je to prakticky stejný, lapačka tam je minimální, taky rozdíl, ale vyrážička. Tam Matěj Machovský, když si určitě diváci všimnou dneska při přenosu, on si dává tu hokejku víc před sebe, má ji takovou víc položenou, víc strmě, tím pádem mu spadne vyrážička a je tam víc místa vlastně v té zóně na tu vyrážičku. No, ukážeš nám to. Má trošku zatažený loket, tak normálně by měla být ta hůl. Nebo ostrý loket se říká. Nedějte si srandu. Ne, my to hotáme. Lapačku. Vždycky by měla být lapačka a vyrážečka, jsou prakticky ve stejné výšce, nemělo by to být takhle. A u Matěje Machovského se stane, že si tá tu hokejku víc dopředu a zatáhne se mu loket. A tak tam vidím asi ten rozdíl těch čísel na tu střel na vyrážečku, ale zase na druhou stranu. Matěj Machovský, teď z hlavy nevím, kolik mu je let, ale samozřejmě není to žádnej zajíc, aby jsme ho tady něco učili, ale je na to zvyklý, tak to drží, tu vyrážečku, a jak je vidět, tak dostal Hradec do finále, tak to zase tak hrozný nebude. 29. Ale na tom bych zapracoval. 29. Je mladší než my. To každopádně. Mezi betony. Včera Matěj Machovský, první inkasovaný gol v celém playoff. Řešili jsme to tady včera, samozřejmě byl tu Daniel Kurovský, to udělal výborně, Matěj Machovský, on má výborný rozklek, samozřejmě široký rozklek, tam to je jeho devíza, protože on má velkou postavu a ten rozklek tak si tam zabere. Včera tam to ušel tou hokejkou, právě jak říkám, že on si drží na špičce, má ji trošku strmě, taky měl víc na tom svým levém betonu a byla tam malá skulinka a tam to prošlo. Důležité je také, odkud brankáři dostávají góly, protože v playoff oba dva inkasovali 20. Tady vidíme modře Matěje Machovského, tedy z našeho pohledu z pravé strany. Kacetl, ten to má rozvrstvené tak nějak po celém pásmu. Ukazuje to na něco, Romane? Ukazuje to, že jsou maximálně vyrovnaný a ukazuje to na to, že nedostávají svoje góly, že všechny tyhle ty góly, nebo ty tečky, co tam vidíme, tak to je hlavně záležitost obránců a obran. Kolikrát to jsou dorážky, golman musí mít první střelu, ale tu druhou střelu už si musí najít obrana. A doopravdy těch střel nebo těch gólů od té modré čáři tam je strašně málo, protože jsou v tom aktivní, že si ten kotouč hledají, nečekají jenom za tím protihráčem, aby se nechali trefit, ale doopravdy oni si ten kotouč musí hledat, aby v tom aktivní. Matěj Machovský a jeho největší plus, potvrdíš to, rozklek? Samozřejmě, to je jeho obrovská devíza. On je velký golman a ten jeho rozklek je famózní. Tím prostě on zabírá celý ten spodek. Tady je zrovna vidět, jak tu situaci, když to bylo rychlý, tak ji řešil v půli brankoviště. On by se měl dostávat doopravdy na tu hranu, ale ten rozklek má výborný, možná jeden z nejlepších v celý extralize. Jak se piluje takový rozklek? Předpokládám, že už od malička. On za to musíš mít trošičku i vrozený, protože ta kloubní pohyblivost, samozřejmě můžete to nějak protahovat, cokoliv, ale pokud vám to není dáno od narození, tak s tím moc neuděláte. To máš vlastně jako s nějakou herní chytrostí nebo čtením hry, taky se to dá zdokonalit, ale když to má někdo vrozený, tak s tím nehnete, nepředběhnete ho. Kde najdeme další plusy Matěje Machovské? Mně se strašně líbí tím, jak je v klidu, jak doopravdy, já jsem si nevšiml jedinkrát, že by vyndal emoce ven, a to si pišme, že pod tou maskou ty emoce jsou obrovský, protože on musel řešit takový situace v sérii s Vítkovicemi, že doopravdy určitě to v něm všechno vzelo, ale tohle to se mi na něm strašně líbí, že je absolutně klidný. No a teď to otočíme, ne, že by to bylo nějakou velkou chybou, ale zkrátka situaci, kterou asi popíšeš ty samozřejmě nejlépe.
zase to byla rychlá situace. Tohle to je revers a na situaci, kdy Peter Müller střílí hodně z mantinelu, tam už ten golman musí stát. Tohle to je vyřešený správně, to bylo včera. Marco Daniel tam vyjede revers. V této situaci okolo branky je to velice dobře. U Matěje Machovského se mi někdy zdá, že je v těch reverzech delší dobu. To byla ta situace Petra Müllera, jakmile tedy od mantinelu golman by měl stát. Ale oproti tomu, co si pamatuju loni ve Spartě, tak to hodně zlepšil a řeší to míň v těch reverzech. Takže tohle je věc, ty tomu říkáš prosedávání? To bylo to něco jiného. Prosedávání je v zákrocích, můžeme si to možná ukázat v nějaký reklamní pauze. Nedokážeš to ukázat teďka. Ty máš dobrou stůl, kloubní vybavenost. Ten nemá takovou nosnost ten stůl. Ale samozřejmě, že si sedne při zákroku na paty a tím vlastně dostanete ramena do zádu a pokud vám ta střela nějak vypadne od ramena nebo někam, tak nejste tak rychlí v tom slajdu se dostat na tu případnou dorážku. Ale těch situací, kdyby to Matějovi v playoff vypadlo, těch doopravdy moc nebylo. Kubo, z pozice držáku. Díky. Pokračuj dobré práci.